navrhuji některý člen zastupitelstva, aby vystoupil do zápisu zachycen doslovně a prosím, aby na to upozornil předem. Návrhy usnesení a pozměňující návrhy podávejte nejprve ústně a písemně na žlutý formulář na dovolenému odboru a interpelace písemně na zelený formulář, pokud možná na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte jako zastupitelé u sebe, případně u stolku návrhového výboru. Občané, kteří by se chtěli přihlásit do diskuze, prosím, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části, u pracovnic organizační administrativní oddělení, prezence a předložení občanského průkazu nebo výpisu z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k jednotlivým bodům programu podávejte v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednávání příslušného bodu návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopni, čili nejprve bychom hlasovali o ověřovatelích zápisů. Dovolil bych se navrhnout pana zastupitele Pastrňáka a paní zastupitelku Kvapilovou. Hlásí se ještě někdo? Nevidím, takže budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Proti, zdržel. Takže zmatečné hlasování poprosil bych ještě jednou, protože musíme zprovoznit hlasovací zařízení. Zmatečné. Jsou zaregistrováni všichni, takže budeme ještě jednou hlasovat o těchto jménech, pan zastupitel Pastrňák, pan zastupitel Kvapilová, po zaznění zvukového signálu. Znovu zmatečné hlasování. Takže všichni jsou prezentováni, budeme znovu hlasovat o složení ověřovatelů zápisu, o zaznění zvukového signálu, kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Tak děkuji, všichni pro, hlasovalo 32, děkuji. Dále bychom hlasovali o složení návrhového výboru. Já si dovolím navrhnout do návrhového výboru pana zastupitele Matyho, pana zastupitele Bobisuda a pana zastupitele Krejčíka. Hlásí se někdo k tomuto materiálu? Nevidím. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Poprosím návrhový výbor, aby zaujal svá místa a dovolte mi, abych než zaujmu svá místa poděkoval úřadu. Získali jsme ocenění přívětivý úřad roku 2017, třetí místo v rámci hlavního města Prahy. Zároveň náš úřad získal v soutěži úřednické zdatnosti tento pohár, takže ten je za mnou, můžete si jíbat pohár.
Tak, návrhový výbor je na místě, takže teď bychom přikročili hlasování o programu, který jsme všichni obdrželi. Má někdo nějaký návrh nebo doplnění programu? Nevidím, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o programu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Všichni pro, děkuji. Takže první bodem je rozbor hospodaření městské části za první čtvrtletí 2017 a účetní závěrka městské části Praha 13 za první půlletí. Materiál byl projednán jak ve finančním výboru, tak v radě s tím, že čerpáno bylo tak, jak vidíte, v obvyklých výších a podle jasně daného rozpočtu. A nechám spíš na vaše dotazy, případně připomínky, takže otevírám rozpravu pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Jak je uvedeno, hospodaření bychom zhruba podle rozpočtu s tím, že hlavní jsme předsedůka se měli zatím nečerpala, ale v tom problému jako rozhodně nevidím. Dílčí problém vidím v následujících věcech. Jinak bych chtěl zeptat na straně, že jsou náklady na kamery 186 tisíc nějaká expita nebo tak. Druhá věc, agenda Batka má nový čerpání, což mě trochu překvapuje. Třetí věc, na některých základních a mateřských školách i nadále se plánuje dosti divoce, teda jedna náklady na údržbu, opravy a podobně. Čtvrtá věc, jsou tam některé mateřské základní velké výpadky u vykládných zaměstnanců, kde tam byla nějaká epidemie nemoci nebo tak. A konečně mám za to, že čerpání odboru sociální péče bez střediska sociální služby je velice nízké a že jako on ten rozpočet není nějak vysoký a že myslím, že by to čerpání měl přinejmenším dalším období výrazně zlepšit. Děkuji. Děkuji, tak ono je to stejné jako každý rok, vždycky to první čtvrtletí samozřejmě, to čerpání je někdy ve skluzu, ale vždycky se to dorovnává potom v průběhu dalších čtvrtletí. Kamery jsou uvedeny, ty nebyly zrušeny ještě zastupitelstvem jako projekt. Opravy škol a školy probíhají podle požadavku a v závislosti na výši finančních prostředků. To samé platí samozřejmě i to, co jsem říkal ohledně sociálních služeb a Lukáše. Dále do rozpravy nemám nikoho přihlášeného, končím rozpravu a budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 27, nikdo proti 5 se zdrželo, děkuji. Budem číslo 2 jsou rozpočtové změny za měsíc duben a květen. Materiál, který zastupitelstvo bere na vědomí, prošel jak finančním výborem, tak radou a veškeré důvodnění máte v důvodových zprávách k jednotlivým rozpočtovým opatřením. Otevírám rozpravu k tomuto materiálu. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je proti, jako se zdržel. Pro 21, nikdo proti, 11 se zdrželo, návrh byl přijat. Dalším bodem, bodem číslo 3, informace o výsledku zhodnocení peněžních prostředků, materiál standardní, který přichází na každé zastupitelstvo. Je tam samozřejmě vidět, tak jak už jsem říkal v minulosti, že úročení je poměrně nízké v této době, ale to je realita. Že otevírám rozpravu a hlásí se na slovo pan zastupitel Petřeček. Už by to svítilo, dobrý. Tak dobrý den, já se chci zeptat jenom v příloze číslo 2, v té druhé tabulce, u řádku Unicredit Bank,
máme zavřezen dobře na květem dluhové úroky připsané. Přitom úložka v milionech korun tam k 31. květnu 2017 je asi 115 milionů. Takže to je nějaká tisková věra, když už tam nedostáváme žádné úroky. Hovoříte o tabulce 2, nebo příloha číslo 2, účty s individuální úrokovou sazbou roku 2017, Můj kredit bank za březen, duben, květen jsou uvedeny nulové úroky. Tam se... Úložka 115 milionů je správně a úroky 0 je správně. Jestli otázka zní, proč jsou úroky 0, je to vlastně odraz, respektive zrcadlo situace na peněžním trhu. Nejenom tam, ale i u jiných peněžních ústavů, například u komerční banky, jsou úroky záporné. Pokud bychom tam měli vyšší úložku než ta, která tam je, což je 1,9 milionů, pokud bychom tam měli úložku třeba 200 milionů, tak je úrok záporný minus 0,01. Děkuji za vysvětlení, pan zastupitel Zeman. Já ještě navážu, pokud tam je úrok 0 a u některých jiných banky hned tam je na 0, i když jde o velice malou částku, nestalo by to uvažovat o přesun těch peněz, případně na jiný bankovní ústav. Já bych měl nápad, kam uložit peníze, ale vy jste mi to asi neschválili, takže bych byl velmi konzervativní, nepřesouval bych ani mezi bankovními ústavy. Děkuji. Já bych jsem k tomu chtěl ještě poznamenat jednu věc, prosím vás. Tak, jak zastupitelstvo schválilo určité limity ve vztahu k jednotlivým peněžním ústavům, že u nich nemůžeme mít víc než, tak i peněžní ústavy ve vztahu k městské části od nás nepřijmou větší úložku než. Například Československá obchodní banka si od nás nevezme víc než 30 milionů. To znamená, v tom bankovním žargonu ta linka je 30 milionů, víc ne. Pokud tam budeme mít víc než 30 milionů, úročení bude nula. Jinými slovy, na trhu je peněz hodně v rámci intervencí. Česká bankovní rada tiskla asi hodně a nikdo dneska ty peníze moc nechce. Dále do rozpravy k tomuto materiálu nemám nikoho přihlášeného, čili budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je návrh na prominutí příslušenství dluhů, kde bychom schválili prominutí 100% příslušenství, ale samozřejmě až po zaplacení té dlužné částky, tak jak je zmíněno i v důvodové zprávě. Otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Dobrý den, materiál je celku jasný, až na takhle stejně jsem rád, že teda jako nějaký ty peníze tady zpátky dostaneme, ale nerozumím jedné věci. V té smlouvě, zřejmě na veřejném výsledku práva se to přidání věcí na straně 4, bod 11 se píše, že příjemce dotace je povinen postupovat spolu se zákonem číslo 137 roku 2006 sbírky o veřejných zakázkách, který ovšem časy rok neplatí. Jenom jedeme bod 4, prosím. Návrh na prominutí příslušenství dluhu. Jo, pardon, omlouvám. Takže držte myšlenku a hned jsme tam. Takže bod 4, nikdo se nehlásí, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 5 je schválení přijetí dotace na výkon sociální práce pro rok 2017. Tam bych chtěl zmínit, že se jedná o dodatečné schválení, neboť smlouvu bylo potřeba podepsat do určitého termínu a buď bych musel svolávat mimořádné zastupitelstvo,
anebo dodatečně schválit. Přiklonili jsme se k té druhé variantě, jedná se o příjem finančních prostředků, nikoli výdej. A pan zastupitel Zeman měl dotaz ke smlouvě, takže ještě jednou poprosím. Na straně 4, bod 11, jak si říká, je příjem z dotace povinen postupovat v souvislosti se zákonem číslo 137/2006 sbírky o veřejných zakázkách bez nich pozdějších předpisů. Tento zákon všem jsme průběžně a loňské roku už neplatí, a tudíž se ptám, kam co s tím, protože podle mě tady hrozí přinejmenším nedorozumění. No, takhle, ono je to rozhodnutí ministerstva práce sociálních věcí a je to jejich smlouva, není to naše smlouva, kterou bychom... To je jejich rozhodnutí a oni to rozhodují pravděpodobně na základě toho zákona z roku 2006. Jestli je to správně nebo není, to já nevím, ale neumožňuje nám nic, abychom takto tu smlouvu nějakým způsobem upravovali. Tam byla možnost pouze nepodepsat nebo podepsat. Pan zastupitel Murňák. Nějak ohrozit vlastně přijetí dotace, že vlastně zastupitelstvo neschválilo tu smlouvu předem a nepověřilo vás tím podpisem té dotace. Nemělo by to ohrozit, neohrozí to, tak jak jsem byl informován, dokonce jsme informovali i ministerstvo o tom, že bude ten materiál schválen dodatečně a oni s tím takto souhlasili. Tak já se ještě radši zeptám. Děkuji. Jo, jo. Říkám, že děkuji záznam, jestli zaměří a nic vám samozřejmě nebrání toho, abyste se kdykoliv zeptal, ale musím říct, že vy to neděláte z toho důvodu, abyste měl informaci, ale spíš z toho důvodu, že byste byl rád, aby jsme tu dotaci nedostali, ale nebojte se, takovou radost já vám neudělám. Pan zastupitel Zeman technicky. Mám prosbu, aby se do zápisu dala ta má připomínka na ten neplatný zákon. Děkuji. Dobře, čili aby bylo doslovně uvedeno v zápise, ta vaše připomínka, tak jak jste ji na mikrofon řekl. Pan zastupitel Jaroš. Tak ono už to tady v zásadě zaznělo. My jsme samozřejmě ten postup konzultovali s ministerstvem práce a sociálních věcí a oni nám řekli, že tohle je pro vyzpětelné řešení. To znamená, pokud to schválí rada a zastupitelstvo dodatečně, tak s tím nebude problém. To, co říká pan kolega Zeman, skutečně je to rozhodnutí a maximálně na to můžu upozornit svoji stranickou kolegyni Míšu Maxovou Kemirovou, jestli by nechtěla teda zaúkolovat své úředníky, aby tedy jaksi zaktualizovali po právní stránce svá rozhodnutí. Děkuji. Děkuji, dále do rozpravy se nikdo nehlásí, čili budeme hlasovat o bodu číslo 5. O zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bod číslo 6, veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace pro městskou část pro středisko sociálních služeb Prahy 13. Otevírám k tomu bodu rozpravu, který je přihlášena paní zastupitelka Toudlova. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, ta poskytnutá dotace ve výši 635 tisíc je plánována na úměru neinvestičních výdajů. A nikde jsem nenašla rozpočet, o jaké neinvestiční výdaje se jedná, na co tedy ta dotace bude použita. Děkuji. Poví pan místostarosta Jaroš. Bude to celé na platy ošetřovatelek a v rámci zásadě je to pokrytí těch nákladů, které byly plánovány. Děkuji, dále do rozpravy nemám nikoho přihlášeného, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, jeden se zdržel, návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 7 jsou žádosti o dotaci důvodově organizované sportovní činnosti. Máte uvedeny všechny ty žádosti, které přišly. Žádnou jsme nijak neupravovali. Poprosil bych, abyste si jenom upravili v usnesení v římské dvojce a arabské čtyřce dopadla tečka, je to žádost o 200 tisíc korun, takže jenom si tam upravte, v důvodové zprávě je to dobře, akorát tam došlo posunutí tečky v té žádosti, jedná se o 200 tisíc korun. Materiál, jak jsem říkal, tak jak je předložen, tak to nám došly žádosti, tak to jsme je schválili, neupravovali jsme žádnou výši ani nahoru, ani dolů. Pan zastupitel Murňák.
ty SK nám užijeme, jestli ta posilovna tam bude i trochu komerčně přístupná, nebo bude jenom čistě pro ty žáky zadarmo, nebo když nabrávám dotace, to mě přijde mi to jako utrnou kore, spod dobrý kontrolovat konkurenci vlastně fitness. Tak tento dotaz byste asi spíš měl směřovat na SK Lužiny, protože my nevíme, stejně tak jako nevíme o těch ostatních, nic víc, než je napsáno v tomto materiálu, takže nevíme. Tím vlastně vytvoříme, ale zaplatíme vlastně fitness a opravdu vlastně fitness strategie vlastně konkurence. Děkuji, pan zastupitel Nejedlý. Dobrý den, děkuji. Já bych měl k tomu materiálu víc připomínek za náš klub. Jednak my bychom byli rádi, kdybychom mohli hlasovat o těch jednotlivých bodech jednotlivě, protože na ně máme různé názory. Tady už kolega mu nějak zmínil tu hlavu Lužiny a přijde, že takhle velká investice do vybavení fitness, nějaké kardiozóny, to je sice hezký, ale jako 1,5 milionu na podporu takového biznesu úplně z našeho pohledu není to, co bychom tady měli dotačníma, dotacíma podporovat. To je jedna věc. Druhá věc je, už to tady bylo zmíněno, bod 4 judo Davle Štěchovice. Nám přijde, že možná bychom se mohli tady zkusit shodnout, a to zkusit, že jsme nebyli schopni se dohodnout na tom, že by se tyhle dotace řešily nějakým způsobem transparentně, nějakým schématem, teď mít aspoň nějaký pravdivý kritéria. Myslím si, že mezi jedno z nich by mohlo být, že ta působnost je na území naší městské části. To je úplně nám není jasné, proč posíláme 200 000 do Štěchovic, když tady tyhle prostředky chybí, například by mohly být tyto peníze využity na nějaké jiné sportovní činnosti pro menší aktivity tady na městské části. Takže k tomu máme celkem zásadní výhradu. A jinak asi jsme schopni pro ty návrhy nějakým způsobem hlasovat. Ale tohle nám přijde opravdu problematické. Děkuji. Pan zastupitel Zeman. Na finančním výboru jsme se postavili na částku 160 000 na zavýšení digitálních seznamů zápasů výrobu letáků, plakátů, procesních vyhlášení turnajů u motorletu. Doporučili jsme to vypustit. Je to tu navrženo opět. Ptám se, proč, nebo jak to vidíte. Tak jenom rekapitulace. Ten materiál je tak připraven, tak jak nám přišly ty žádosti, nic jsme tam neupravovali, nedoplňovali, neměli jsme výše a podobně. Souhlasím s tím, že můžeme samozřejmě hlasovat odděleně. Není možnost dát ty peníze někam jinam, když nepřišla jiná žádost. Dali jsme sem pouze to, co přišlo a jak to ty žadatelé chtěli. Nedělali jsme k tomu žádné schéma, žádnou grantovou komise a podobně. Mimo jiné, a neděláme to, a doufám, že dělat nebudeme, po zkušenostech s přidělováním dotací z ministerstva školství pro fotbal například, který měl určitě perfektní schéma, jak ty peníze mají chodit, tak bych se skutečně rád vyvaroval. Čili dáváme pouze to, co přišlo, tak, jak přišlo, bez jakékoliv změny. Paní zastupitelka Drhová. No, já jenom v reakci, my to tady říkáme vlastně dost často, kdo se dozví, že si má podat žádost o dotaci a jaké jsou zhruba jako nějaké, jaké výši, k jakému účelu. To si myslím, že je vlastně to, že my čekáme, jaká přijde poptávka, ona shodou okolností vždycky přijde nějaká teda nabídka, která odpovídá zhruba tomu té výši, kterou jako rozdělujeme. Ale já se ptám, jak se to ty daní jako uchazeči dozvěděli a jestli někdo, kdo třeba nepotká někoho, kdo je informován o tom, že je možné si tyto žádosti podávat,
tak prostě z toho, tak je z toho vlastně vyloučen dopředu. Čili to, co my požadujeme od začátku, je, aby prostě na webové stránce městské části byla informace, že se bude vlastně, že se přijímají žádosti o podporu na sportovní aktivity s těmito parametry a že městská část bude vlastně rozdělovat výši tu a tu, kterou má z výherních automatů. To je celé. Jo. A pak se můžeme stanovit nějaké prostě parametry, jako měl tady navrhoval František Nejedlý, že třeba budeme podporovat ty, kteří působí na městské části Praha 13 a budeme z hlediska toho, že víme, že nám tady chybí třeba nevím, podpora sportovních aktivit pro děti v nějaký věkové skupině, nebo máme tady málo sportovních aktivit pro dívky, tak prostě zohledníme jako potom různé prostě kritéria, podle kterých to budeme rozdávat. To je celé. Nelíbí se nám ten způsob, že vlastně se tady objeví nějaké žádosti a na základě toho se to vlastně rozděluje. Takže to se odpovím úplně stejně, jako zpovídám vždycky. Už 4 roky informuje Česká unie sportu jednotlivé svazy. Ty svazy informují svá jednotlivá družstva, že jsou tady tyto možnosti a že je to z výherních automatů. Všichni ti, kteří tady mají tu žádost, jsou mimo jiné registrováni na Praze 13. To je jedno kritérium a v zásadě jediné. Nic jiného, já bych varoval před jakýmikoliv kritérii ve smyslu dívky, muži, věková skupina, protože to je ta diskriminace, to je možná, to je ta eventuální potenciální možná korupce. My to rozdělujeme tak, jak přijde žádost. Dokonce, jak říkám, informuje jednotlivé svazy Česká unie sportu a víc se do toho nechceme nechat zatahovat. A je to jenom organizovaný sport. Tyhle peníze jdou jenom na organizovaný sport. Pan zastupitel Zeman. S tím, co jste pane starosta řekl, bych v zásadě souhlasil, to je jedna položka, dejmo nějaká reprezentativní propagace a tak, která bych podal spíš za položku zbytnou. Já v tomhle vidím určitý problém. To ostatní samozřejmě bych nerozporoval. Děkuji, já jenom jsem se fakt dalek toho, abych zpochybňoval jednotlivé položky. Tak, jak ty žádosti přišly, tak jsme je sem předložili, nijak jsme je upravovali. Technicky pan zastupitel Murňák. Jsou registrovány na Praze 13, to znamená, že to, že někdo má v názvu něco, ještě neznamená, že tu není registrován. Pan zastupitel Mareček. Tak krátce, ten, kdo dělal ve sportu, tak ví, jakým způsobem se schání peníze, takže my se číslami jde na plné stránky, to je první věc. A druhá věc, i vzhledem ke kauze Fačeru, já bych se tomu hlasování jednotlivě za sebe rád vyhnul. Dobře, takže jsou tady 2 návrhy. Jeden návrh je o hlasování jednotlivě a druhý návrh je o hlasování jako celku. Čili nejprve bychom hlasovali v obráceném pořadí, to znamená, teď budeme hlasovat o tom, jestli o tom budeme hlasovat jako celku. V případě, že to neprojde, tak budeme hlasovat o tom, jestli budeme hlasovat jednotlivě. Takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o tom, jestli materiál budeme schvalovat jako celek, s čímž já jako předkladatel se ztotožňuji. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 21, proti 8, zdrželi se 2, děkuji. Teď budeme hlasovat tedy o materiálu jako o celku. Tak, jak je navržené původní usnesení, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, proti nikdo, zdrželo se 8, děkuji. Bodem číslo 8 je smlouva o poskytnutí podpory ze Státního fondu životního prostředí revitalizace veřejné zelené majetku městské části Praha 13. Taktéž se jedná jako u předešlého materiálu o dodatečné doschválení smlouvy o poskytnutí této podpory. Jedná se o finanční prostředky na revitalizaci, která probíhá na Malé Ohradě a v Třebonicích. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro?
Kdo je proti, kdo se zdržel? Technická tady byla, se hlásila, 24 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Já jsem neměl nikoho přihlášeného v rozpravě, po ukončení rozpravy už není možné se hlásit do diskuze ke schválenému materiálu. Bodem číslo 9 je doplněk schváleného strategického rámce místního akčního plánu MAP do roku 2023 investiční priority pro 3 základní školy ve školském obvodu městské části Praha 13, kde bereme na vědomí důvodovou zprávu a schvalujeme MAP pro fakultní základní školu Trávničkova, základní školu Mohylova a základní školu Kuncova. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Paní zastupitelka Drhová. A já jen velmi stručně děkuji tedy hlavně za to, že máme tenhle ten materiál předložen v souvislosti s tím materiálem následujícím a byla bych ráda, abychom vlastně, proto jsem se přihlásila, abychom neustále vnímali tyhle ty jednak ty investiční priority a to, co schvalujeme v rámci těch jaksi požadavků těch škol v souvislosti s tím strategickým materiálem, který bude následovat. Děkuji za připomínku. Dále k tomuto bodu číslo 9. Hlásí se někdo? Nehlásí, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 33, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Návrh. Ano? Takže do zápisu poprosím, paní zastupitelka Drhová hlasovala pro. Děkuji. Bodem číslo 10 je informativní zpráva o místním akčním plánu, tak jak již bylo zmíněno v tom předešlém příspěvku. Jsou to, to informativní zpráva, tak jak schvalovala rada a jak teď dostává na vědomí zastupitelstvo. Otevírám tuto rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Materiál je myslím důležitý, ale mám tu některé připomínky. Měl by tam být vysvětlené některé pojmy, jako třeba digitální kompetence a podobně. Myslím, že normální člověk nemá tušení o sobě. Druhá věc, není mi jasné, proč se uvažuje sice správně ve spolupráci s středními a vysvětlými školami, ale nikoli o spolupráci s učilišti. To tam vypadlo, nebo jak. Třetí věc, kritérii hodnocení naprosto dominují kvantitativní hodnocení. Je to asi tak, jako když se sněmovna dá jaksi čárku, protože skládá 300 zákonů a neptá se, jestli zákon byl dobrý nebo špatný. Vím, že to hodnocení není snadné, teda, ale ty kvantitativní ukázky často jako říkají velice málo. Oni samozřejmě naši učitelé a zajímavé učitelky to mají, tedy ty naprosto většina to mají hodně náročné. Materiály zabezpečení celku, tady asi nějaký extra velký problém nejsou. Ovšem v situaci, kdy žadstvo má značná práva, dokonce veliká práva, téměř žádnou odpovědnost a povinnosti, to je dosti problém. No, mohl bych mluvit ještě dost dlouho o češtině, zhruba na ledbáře o matematice, kde ho zvládnu přesvědčit, kalkulačka nebo počítač všechno spraví, ale asi to nechám vytvořit. Děkuji a poprosím paní zastupitel, paní místostarostku, aby když tak zareagovala na ty dotazy. Takže já jenom krátce k tomu, všechno to je záležitost státní správy. Na tom se určitě shodneme. Jo? Takže všechny věci se řeší přes odbor školství. A já jenom k tomu, ten pracovní tým, samozřejmě je to materiál živý, neustále se doplňuje. Jedeme podle toho harmonogramu ministerstva školství, takže jsou to jednotlivé etapy. Jo? Takže ty priority jsou jasně dány. Jo? My jenom rozpracováváme pro Prahu 13. Co se týká těch učilišť, nevím o tom, že bychom tady na Praze 13 měli nějaké učiliště. Jo? Takže ten akční plán se týká pouze Prahy 13. Vysoké školy tady máme, střední školy taky, ale učiliště ne.
Co se týče těch učilišť, tak tady bych jenom zmínila tu polytechnickou výchovu, jo, která je vlastně jednou z priorit. Takže víceméně se s tím taky nějakým způsobem pracuje, když máte teda na mysli učňovské, to znamená tuto výchovu. Jinak, kdyby byly nějaké konkrétní dotazy, tak bych tady zmínila, že je tady paní inženýrka Řezáčová, která vlastně celou vlastně nám tu agendu, je to pracovnice, která nám celou tu agendu koučuje, takže kdyby byly konkrétní dotazy, je to, já říkám, je to pouze informativní zpráva a berme to tak. Pak jsem tady konzultovala s paní inženýrkou Trhovou, nemáme problém s tím, že takovéto zprávy budou prostě předkládány na zastupitelstvu. Jo, takže tento váš návrh si osvojuji, můžeme zapracovat potom do usnesení. Jo, že průběžně budeme dávat, protože teď budeme končit místní agendu 1, budeme začínat místní agendu 2, takže nějaké ty zprávy přes radu sem určitě předložíme. Děkuji. Dále do rozpravy paní zastupitelka Drhová. Tak děkuji taky za slovo. Já předem teda děkuji jednak za předložení toho materiálu, to jsem ráda, že jsme to dostali a i v tom rozsahu a v podobě zpracování, jak jsme to dostali. V podstatě na to, co řekla paní místostarostka, já si myslím, že se jedná o opravdu strategický plán místní, strategie místního rozvoje vzdělávací soustavy a myslím si, že z povahy, teda materiály strategické povahy o rozvoji městské části prostě spadají do kompetencí jako zastupitelstva se k ním vyjadřovat, nebo minimálně by se k ním měla vyjadřovat samospráva. Tak jako se k ním vyjadřuje rada, tak bychom se k němu měli vyjadřovat my. Vlastně proto ten tisk číslo 9, kdy vlastně my jsme se tady vyjadřovali o nějakých jako investičních návrzích jednotlivých základních škol, kdy je potřeba, aby se k tomu zastupitelstvo vyjádřilo, ale to je v přímé souvislosti s tím strategickým materiálem. Čili já jsem se chtěla optat na dvě věci. Jednak vlastně akceptuju, že to bereme pouze na vědomí, když si myslím, že přísluší zastupitelstvu se vlastně to schvalovat, stejně jako jsme to schvalovali ten materiál, který byl předtím. Přijde mi to, že to je jako zbytečné, pořád jako tady jako snaha okleštit maximálně kompetence zastupitelstva a to, co není někde opravdu explicitně řečeno, tak prostě se tady dohadujeme, jestli to je v pravomoci zastupitelstva nebo ne. Podle toho upřímně řečeno taky ty programy zastupitelstva vypadají, kde vlastně tam není moc ani se k čemu moc vyjádřit. Chtěla jsem se teda zeptat hlavně na to, jak a kým bude potom ten místní akční plán vyhodnocován. To totiž považuji za vlastně poměrně důležité, protože jsou tam stanovené nějaké indikátory a pokud se máme i přemýšlet o tom, jak, do čeho městská část vlastně investuje peníze v oblasti vzdělávání, tak by bylo dobré vidět, jak se vlastně vymezujeme nebo jak je naplňován právě ten strategický plán. Čili to už navazuju to, co vlastně Marcela Plesníková zmínila. Já bych teď v tuto chvíli bych se hodně přemlouvala za to, abychom v této jako debatě mohli pokračovat i průběžně, to znamená, aby zastupitelstvo městské části dostávalo, kromě toho, že se vyjadřuje k dílčím projektům, také k nějakému shrnutí, jak vlastně přispívají ty dílčí projekty k naplňování tohohle z toho té nějaké vize, která nám tady byla předložena a na které se tady ty místní subjekty shodly. Takže doplnění usnesení obod 2, zastupitelstvo městské části pověřuje radu městské části o předkládání zastupitelstvu městské části pravidelných zpráv o plnění místního akčního plánu na Praze 13. Děkuji. Takže já jenom v krátkosti ještě bych řekla, že ten minulý materiál, jestli jste si ho dobře prostudovali, tam je pouze bere na vědomí. My jsme jenom dozařadili ty tři základní školy. Takže my jsme neschválili, jo. Pan Mošovský přihlášený. Já jenom
to snad bude fungovat. Dobře. Děkuji za slovo. Já bych prosím vás k tomu řekl jednu velice důležitou věc. Je potřeba tady oddělovat dvě věci. Za prvé, výchovně vzdělávací činnost, do které my v žádném případě nesmíme zasahovat a nebudeme zasahovat. To je jedna věc. A druhá věc, my jsme zde proto, abychom vytvářeli podmínky proto, aby ta výchovně vzdělávací činnost našich škol byla co nejperfektnější. Ano, to je prosím vás důležité. A ty podmínky vytvářet mimo jiné jsou právě ty materiálně technické to zabezpečení a vytvářet v tomto směru další a další dobré prostředí pro to, aby ta činnost mohla pokračovat. Takže to je potřeba si uvědomit. Takže do toho skutečně nesmíme zasahovat. A na tu první otázku, kam, kdo bude hodnotit téma, prosím vás, ministerstvo školství. Nikdo jiný. Ano? Čili nebude to k nám, abychom tady něco hodnotili, něco říkali, že souhlasíme s tím, nesouhlasíme s tím, je to dobře, je to špatně. Ne. Tento map se dělá podle metodiky ministerstva školství. Je potřeba, aby takto byl dělán a předkládán ministerstvu školství ke schválení. Proto tam je pouze ta klauzulka bere na vědomí. Já děkuji za pozornost. Takže já bych poděkovala panu Mošovskému a do diskuse ještě přihlášený František Nejedlín. Dobrý den, díky. Díky za materiál, mně se v zásadě líbí, jak je navržen. Díky taky za to, jak jsem se díval, že se tam dostala ta bezbariérovost, kterou tady zmiňoval pan Pastrňák na minulém jednání, před minulém, myslím, že je skvělý. Mám možná takovou poznámčenou připomínku k bodu 5.1, strategický cíl podpora sociální dovednosti, občanské angažovanosti a dalších. Přijde mi, že v této oblasti by bylo možná ještě možná více trošku rozpracovat snahu posilovat sociální kompetence dětí tady v té části, co se týče vůbec pochopení fungování států, třeba jak funguje, jsou průzkumy veřejného mínění, které ukazují, že třeba například lidé vůbec velmi, velmi málo chápou, k čemu slouží daně například, které platí. A podle toho třeba se pak odvíjí jejich důvěra i instituce. Finanční gramotnost, ekologická výchova, co si myslím, že tam ještě mohlo být. A měl bych možná jenom jeden dotaz, a nevím, jestli teda paní Plesníkovou nebo tady na odbor školství, jakým způsobem vlastně v tom materiálu se promítá podpora výuky cizích jazyků na městské části skrze ty nástroje. Myslím, že to je jedna z dost podstatných agent a nějak jsem to tam přesně nenašel, ale jenom dotaz. Díky. Takže abych se k tomu jenom vyjádřila, sama asi víte, že jsou tam jednotlivý prioritní osy nebo určité prioritní cíle, které vlastně byly zpracovány na základě toho, že ke tomu prioritnímu cílu byla udělána SWOT analýza. SWOT analýzu vlastně dělali ty pracovní týmy, které jsou zodpovědné za ty jednotlivé strategické cíle. Takže to, co je tam prostě takhle zapracováno, vzniklo na základě těch SWOT analýz. Jinak součástí těch pracovních týmů jsou samozřejmě, teď to řeknu, odborníci. Takže jsou to ředitelé jednotlivých škol, pracovníci odboru školství a tak dále. Je tam i zapojená částečně jakoby externí spolupracovníci. Takže ty požadavky jsou jasně na základě té SWOT analýzy a jsou tam i potom indikátory, kterými vlastně se nechá vlastně ten cíl, jestli došlo k naplnění nebo nenaplnění, kontrolovat nebo nějakým způsobem monitorovat. Jinak, co se týká, ještě bych doplnila, to, že vlastně jsou tam nějaké investiční priority nebo investiční záměry jednotlivých škol,
tak to je dáno tím, že ano, my chceme investovat, ale pozor, nebudou to peníze městské části, ale my budeme žádat o různé operační programy a podobně. Takže bude to závislé na tom, jaké ty peníze my získáme. Jestli takto stačí. Dobře, ještě paní zastupitelka Drhová. Já jenom k vystoupení pana Mošovského. Jednak jsem chtěla upozornit, že ten materiál číslo 9, na který se odkazoval, tak tam je skutečně bere na vědomí důvodovou zprávu, ale za druhé schvaluje doplnění investičních priorit. A v důvodové zprávě je napsáno, na 13. zasedání dne 15.2. byl projednán tzv. Strategický rámec MLP a na tomto zasedání členové zastupitelstva schválili investiční priority. Není pravda tedy to, co tady bylo řečeno, že vlastně bereme na vědomí. My jsme to skutečně schválili. A potom druhá, prostě nevím, jestli smůla pana Mošovského je ta, že já momentálně působím v agentuře pro sociální začleňování, kde samozřejmě se zabýváme tím, jak se na území České republiky nastavují místní akční plány. A vím také o tom, jakou mají právě hrát roli obce. Je omyl, a je bohužel to dost poměrně dost rozšířený omyl, že obce zodpovídají za to, aby byly vybavené na území městské toho té obce, aby byly vybavené kuchyně a tělocvičně a spravená střecha. Není to tak. Obec má mnohem větší odpovědnosti a má odpovědnosti za koordinaci té místní vzdělávací soustavy. Takže tady já bych opravdu polemizovala s panem Mošovským a já jsem ve svém vystoupení ani jednou neřekla, a není to ani v tom návrhu usnesení, že chceme něco schvalovat. Já si myslím, že ten nárok máme to schvalovat, ale já si myslím, že bychom to minimálně měli dostávat jako pro informaci, která je vlastně důležitá pro to, abychom potom se mohli rozhodovat ohledně rozpočtu, ohledně dílčích projektů, které nám tady přistávají a abychom věděli, v jakém rámci to je. Takže to jenom pro zdůvodnění ještě toho mého návrhu usnesení. Děkuji. Děkuji, dále pan zastupitel Zeman. Já bych ještě několik dotazů. První, pan Mašovský říkal, že od nás to je rovná ministerstvo školství. Jak se hlavně z toho Praha tady nedělá nic? Čekal bych, že bude dělat tenči určitýho prostředníka mezi článek, jako to je asi jedna věc. Druhá věc, mluvil se to jako víc o ekologické a další výchově. No, no, to je trochu složitý. U nás, jak si myslím, Československé v Česku, už jsme se ekologická výchova na špičkové úrovni. Ovšem, je tak samozřejmě maří některé okolnosti, jako to, jak se chovají ti nahoře, jak působí komerční reklama, spotřebovajte, kde co, a těch faktů je samozřejmě podstatně víc. Takže ono, já bych v tom hodnocení byl velice zdrženlivý. A, no, všechno. Takže já bych si jenom dovolila reagovat. Samozřejmě Praha má svůj krajský akční plán, který si schvaluje a hlavně se týká vlastně škol, které zřizuje magistrát. No, takže není tady, že by prostě Praha neměla. Má. Tak, děkuji. Dále do rozpravy k informativní zprávě o místním akčním plánu. Není nikdo přihlášen. Je nějaký návrh k doplňující usnesení? Vidím návrhový výbor. Tak, paní kolegyně Drhová, doplnění usnesení zastupitelstva městské části o obvod 2 pověřuje radu městské části o předkládání zastupitelstvu městské části pravidelných zpráv o plnění místního akčního plánu v závorce, a to se přiznám, že nepřečtu. Dobře, takže může vynechám, takže tak. Takže bez toho to nepřečtu, tak bez toho, dobře. Takže já myslím, že nemusíme hlasovat odděleně, že předkladatelka se s tím ztotožňuje, čili byla by to římská 1 a pak římská 2, to co prezentoval navrhový výbor. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 11 je dodatek číslo 1 k dohodě o vypořádání z dohody o narovnání mezi účastníky dohody
a dodavatelem v lokalitě Petržilkova. Poměrně komplikovaný materiál, nebo vypadá komplikovaný, nicméně jedná se o dům vedle radnice, ten hranatý, ne ten kulatý, který jsme stavěli jako městská část spolu s družstvem. A tam došlo k tomu, že firma, která zhotovila tento dodala tuto stavbu, uznala, že pozastávka ve výši 5%, to znamená asi 17,5 milionů, že jí nechá družstvu na odstraňování vad a nedodělků. V mezidobí došlo k tomu, že to družstvo se skládalo z městské části, z družstva bytového domu Petržilkova a zároveň z firmy Doma a S. A došlo k tomu, že soud rozhodl, že firmě Doma náleží zhruba 2 miliony 900 tisíc, čili účetně je třeba dát do souladu celkovou částku, to znamená 17,5 milionů cirka minus necelé 3 miliony, a to je vlastně ta celková částka, která zůstala družstvu na vypořádávání vad a nedodělku. Možná jsem to řekl zdlouhavě a snažil jsem se pokud možno to říct tak, aby to nebylo, aby se to bylo pochopit a nebylo to tak komplikované. Paní zastupitelka Helikarová. Já mám několik otázek k tomu materiálu, protože si myslím, abychom se mohli rozhodnout, zda pro něj hlasovat nebo ne, tak bychom měli vědět některé zásadní informace, které v tom materiálu nejsou. První otázka je, zda schválení toho dodatku bude městskou část něco stát, ať už tím, že bude vracet nějaké prostředky, nebo naopak, že nedostane nějaké prostředky z toho vypořádání. Měl by to být, pokud dobře tedy toho materiálu rozumím, tak asi 1,5 milionu. Čili otázka zní, zda uzavření dodatku bude městskou část něco stát. A pak je tam další věc, ten rozsudek, který je vložený v tom materiálu, tak neříká, že společnost Doma má na něco nárok, že ona nic takového neuplatňovala, ale ten rozsudek je o tom, že bytové družstvo si nárokovalo, aby mu společnost Doma něco zaplatila, a soud rozhodl, že společnost Doma nebude nic platit. Zároveň tady z toho dokumentu vyplývá, že společnost Doma ani nic nepožaduje, ani nic nenárokuje. Čili ta situace nestojí tak, že by společnosti Doma měly být zaplaceny nějaké prostředky. Alespoň to vyplývá z té dokumentace, kterou jsme dostali. Pak tam je další věc, na závěru toho rozsudku se píše, že je možné proti němu podat odvolání, a materiál neobsahuje žádnou informaci o tom, jestli bylo odvolání podáno, jestli ten spor pokračuje, nebo jestli už byl ukončený, jestli je to teď tedy konečný stav. A tak, jak jsme tu dokumentaci dostali, tak to vypadá, že dodatku té dohodě ze strany městské části vlastně není žádný důvod, protože ta dohoda, ke které má být uzavřený dodatek, říká, že veškeré vztahy mezi bytovým družstvem a městskou částí jsou vypořádány v této věci, že vlastně zanikají. A říká se tam, že ty prostředky ve výši těch 17,5 milionů jsou v držení bytového družstva. A je tam vložena také zpráva auditora. A v té zprávě auditora se říká, že v účetnictví bytového družstva je vedena pohledávka vůči společnosti Doma. Ale ten auditor neříká, že tedy tato pohledávka odpovídá podle zákona o účetnictví věrnému, že dává věrný obraz poctivý a tak dále té skutečnosti. Neboli nemáme prokázáno, že skutečně taková nějaká pohledávka existuje. Takže suma sumárum pro mě, ta dokumentace, kterou jsme dostali, říká, že městská část v současné době nemá žádný důvod měnit smlouvu, kterou uzavřela o tom vypořádání, a že pokud ji uzavře, tak bude jí to něco stát, aniž k tomu je jakýkoliv právní důvod.
Takže prosím vysvětlení nebo doplnění nebo o informace, které by nás přesvědčily, že teda ten dodatek je potřeba uzavřít. Já poprosím pana inženýra Mareše, aby z toho účetního hlediska, možná i částečně právního, odpověděl na některé ty dotazy. Děkuji. Myslím si, že na úvod je asi vhodné říci, městská část nikomu nic platit nebude, nikomu nic nedluží. Ani ve vztahu bytovému družstvu, jehož je 51% tím podílníkem, ani ve vztahu k doma AS. Pro jednoduchost a snadnost pochopení budu mluvit v celých číslech. Pozastávka byla 18 milionů. Geosan uznal, že opravdu v této výši jsou na tom bytovém domě nutné provedení oprav, už se tím nechtěl zabývat a vznikla ta jedna dohoda. Druhá dohoda byla o tom, že vlastně těchto 18 milionů má v držení bytové družstvo. Fakticky, a to je potvrzeno tím rozsudkem, to bytové družstvo na svém účtu mělo 15 milionů. A z těchto 15 milionů byly realizovány vámi schválené opravy na tom bytovém domě. Což je všechno v pořádku. Jelikož my jsme 51% vlastník, tak a ty peníze nebyly u nás na účtě. A také v té dohodě je napsáno, že v září, a teďka nevím, jestli tam je rok, anebo je to po třech nebo čtyřech letech, to bych se teďka mluvil, to musí být vyrovnáno. A to září je letošního roku, takže my v rámci účetnictví, protože jsme neměli peníze na našem účtě a dohoda zněla na 18 milionů, jsme si udělali pohledávku za bytovým družstvem v této výši. To znamená asi 9 milionů nějaké drobné. Podle toho dokumentu, který zněl na těch 18, teď se opravovalo, a družstvu zhruba zbývá na účtě, já nevím, milion 200 tisíc a má dojít k vyrovnání. Ale pořád tam chybí 3 miliony a já kdybych podle toho, co jsem si v rámci účetnictví zavedl tuto pohledávku, budu chtít 51% z peněz, které bytové družstvo nikdy nemělo v držení. Jinými slovy, ten dokument, který je vám tady předkládán ke schválení, narovnává ten skutečný stav. Družstvo mělo v držení 15 milionů, my jsme uplatňovali, nebo jsme si ve svém účetnictví zavedli pohledávku ve výši 51%, zastupitelstvo schvalovalo jednotlivé opravy, tak jak zde byly v průběhu těch třech let předkládány, družstvu teďka na účtě zůstává 1 200 000 korun a pokud tyto prostředky nebudou dále vloženy do oprav, tak my vůči družstvu uplatníme zbytek té pohledávky výši 51%, kdyby to byl milion, takže 510 000 korun. Družstvo nám dá 510 000 korun, my budeme mít naši pohledávku vyrovnánu, tedy nula, a družstvo si ponechá těch 490 a jak s nimi naloží, je rozhodnutí družstva. Takže takto, nevím, jestli jsem to řekl jednoduše nebo složitě, ale takto to je. Děkuji. Technicky paní zastupitelka Helikarová ještě. Děkuji za vysvětlení. A tam je důležité to, ta věta, jak jste říkal, že družstvo má o ty necelé 3 miliony na účtě méně. To znamená, a z odůvodnění toho rozsudku vyplývá, že že všichni tři účastníci včetně té společnosti doma zaplatili při financování stavby, zaplatili vše, co měli zaplatit. To znamená, jestliže na účtu družstva je o 3 miliony nebo o 2 miliony 900 něco méně, tak když to hodně zjednoduším, tak v podstatě to je problém toho družstva, ne městské části, to tak. Čili městská část by měla dostat polovinu z to, že je na účtu družstva méně,
asi nezpůsobila městská část, nebo jak se to stalo. Já bych to neřekl, že... Všichni splnili, všichni tři účastníci té stavby zaplatili, co měli. To znamená, že tam ta celá pozastávka byla. Já myslím, tady... Asi to máte prověřeno, ale ani z té auditní zprávy neplyne, že to je v pořádku. Tam není například neplyne, že to, že tam ty 3 miliony nejsou na účtě družstva, že to skutečně podává nějaký jako věrný, jenom se konstatuje, že je tam pohledávka účetnictví, ale nikoli jak ta pohledávka vznikla, nebo zda vlastně i městská část má nést tu v uvozovkách ztrátu. Já bych teďka přestal bych operovat spolu pohledávka, škoda, ztráta. Byl tady dokument, který se jmenoval dohoda. Jedna to byla dohoda o narovnání, druhá dohoda o vypořádání. Zjednodušeně, já když jsem se k tomuto dokumentu dostal, tak jsem si řekl, tady někdo místo 15 napsal 18. Celou dobu se s tím nic nedělalo, až teď se to narovnává. Takhle úplně zjednodušeně. A protože jsem měl dokument, který byl na 18, já ve svém účetnictví musím promítnout 51% 18. A protože se celá ta transakce blíží ke konci, tak říkám, teďka budu chtít, když bych to převel do ad absurda, že tam těch 18 vlastně nebylo, a já budu uplatňovat tu pohledávku, tak co by se stalo? Já vlastně, že jsem teďka uplatňoval 51% vůči družstvu z finančních prostředků, které ono nikdy nemělo, nikdy je nevlastnilo, nikdy je nedrželo, ale já bych měl v ruce papír, kde bylo chybné číslo a řekl bych, družstvo, ty peníze mi dej. A když bych to převedl do dalšího ad absurda, tak družstvo samozřejmě, že nikdy nemělo, což by prokázalo a bylo prokázáno, no tak já bych ho opomínal a postupoval bych vlastně té lége, co mě ukládá zákon, a vlastně svého bych řekl partnera v tom družstvu 49% bych vlastně ve svém finále soudil o něco, co nikdy nebylo, a já jsem si toho vědom, že to nikdy nebylo a nikdy to nenastalo. Jo. Ale to je spekulace, takže jedna věta je to narovnání papíru, na které by mělo být na samém začátku 15 a bylo na něm 18. Asi takto. Děkuji. Pan zastupitel Zeman. Já bych se v jedné věci paní Halíkarové zastal, a to, že v tom materiálu chybí ta doložka platnosti toho rozsudku. Kdyby mohl pan Prošek nám ji přinést ještě teďko, bylo by to velice dobré, aby jsme jako byli klidní, že hlasujeme správně. Druhá věc, protože ty dohody jsou poměrně staré a většina nás ztrátu nebyla v té době, dovoluji si požádat, kdyby se mohlo udělat přehled čerpání a podívat se na zážitek zastupitelstva, protože ono můžou z toho mít někteří, kteří tu tedy nebyli v platech, většina určitě je rozpaky, tam by to byl takový problém. Teď to nechci. Dobře, tak já to vemu od konce. Poprosil bych asi paní inženýrku Uramovou, aby ve spolupráci s družstvem potom jsme měli seznam těch čerpání na ty jednotlivé opravy, které tam proběhly v té dané výši, a aby je dostal pan zastupitel Zeman jako předseda kontrolního výboru a případně na distribuoval. A pak bych poprosil pana ministra Pološka ohledně toho, té právní moci toho rozsudku, respektive doložky, a zda je rozsudek právní moci a podobně. Děkuji. Dobrý den. Samozřejmě ten rozsudek nese vyznačenou doložku právní moci. Bohužel kolegyně mi to ochotili teda mě bez té doložky, ale je právní moci. Poprosím o rozpocení té doložky ještě pro jednotlivé hlavy, protože je to v právní moci. Mezitím můžeme samozřejmě dál jednat a hlasovat, ale už předpokládám, že během pár minut tady bude doplněna ta doložka. Dále do rozpravy k tomuto bodu se nikdo nehlásí, čili končím rozpravu a budeme hlasovat o navrženém usnesení, tak jak je v materiálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel?
pro 22, nikdo proti, zdrželo se 7, děkuji. Bod číslo 12, zpráva o činnosti střediska sociálních služeb. Prosím pana místostarostu Roše, aby si uvedl tento materiál, děkuji. Tak dobré dopoledne, dámy a pánové. Ten materiál je standardní, takže spíš jsem připraven s panem ředitelem na vaše případné dotazy. Děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Zeman do rozpravy. Myslím, jsem rád, že jako se podařilo za poslední léta stabilizovat činnost střediska sociálních služeb a měli jsme nějaký dospěl rozšířit. Při takovým 4-5 lety to vypadalo docela výdně. Děkuji. Jestli se rozdají Jaroš? Tak já jsem rád za tu pochvalu, nechval bende před večerem, protože všichni jsme četli noviny. Takže vláda zvýšila svým nařízením platy, že sociálním pracovníkům o 23% a zatím neznáme zdroj financování, jo, takže budeme na tom pracovat. Ale já abych trošku skladil ten optimismus. Děkuji. Dále do rozpravy k tomuto materiálu nemám nikoho přihlášeného, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, proti nikdo, nikdo se nezdržel, děkuji. 13 je pro nebytových jednotek, včetně spoluvlastnického podílu. Standardní materiál, vidíte i z té tabulky, že jsou to skutečně poměrně nezajímavé objekty, je to za slušné ceny, ten prodej bylo vyvěšeno. Otevírám rozpravu, rozpravu končí, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 26, kdo proti 7 se zdrželo, děkuji. Dále je prodej části pozemku od měře 8 metrů, jedná se o nový vchod do domu bytového. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme pouze zaznění zvukového signálu hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. 15. věcné břemeno v Třebonicích, standardní materiál na volební přípojku, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je taktéž věcné břemeno na kanalizaci, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Tady v Třebonicích žádáme o dymnutí pozemku, jedná se o pozemek, na kterém je na části postaven Pražský okruh a na části je retenční nádrž, která svádí vodu z tohoto okruhu. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Zeman. To je ten venční rybník, jako v Třebonický rybník, to ne? Není to Třebonický rybník, je to nad Třebonickým rybníkem betonová nádrž velikosti bazénu, nebo něco takového. Děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je technické zhodnocení budov v poliklinikách uvedení do aktuálního stavu vzhledem k účetnictví. Pan zastupitel Zeman. Navržené usnesení je takové zvláštní. Bod 1 schvaluje, bod číslo doporučuje zastupitelstvu městské části schválit totéž. A pak ještě bod 3 ukládá. Navrhuji vypustit ten bod 2 a ten 3 přečíslovat na 2. Jo, v zásadě souhlasím, římská jedna schvaluje vypustit, ano, vypustit římská dvě a dát a římská dvě přečíslovat římská tři na římská dvě. Děkuji za všímavost. Paní zastupitelka Drhová. Já si chci jenom upřesnit, co vlastně tedy schvalujeme, jako jestli je to tak, že si nájemci zhodnotili vlastně prostory, které jim městská část pronajímá,
a nyní následně chtějí, abychom jim ty náklady, které prostě do toho dali, tak aby městská část proplatila. Tady si teda nejsem, pokud je to tak skutečně, tak mi to přijde trochu zvláštní, protože víme, že třeba když si to představíme v úpravy, kdyby sem chodili nájemci vlastně v těch městské části, kteří si prostě na vlastní náklady něco zrekonstruují podle svých vlastních prostě nároků a pak by přišli a chtěli, aby jim to městská část zaplatila, tak bychom se asi divili. Ale mi to vlastně přijde, že to je velmi podobné, protože tam nebyla nějaká dopředu dohoda, že si tady nějaký pan doktor za milion prostě zlepší kancelář nebo ordinaci, kdy nevíme ani přesně, v jaké podobě tady přestavba šatny nebo rekonstrukce kanceláří za účelem provozování zdravotnického zařízení. To je jako fajn, ale proč za to máme my platit milion korun? No. Takže jestli je to takto, tak asi náš klub hlasovat pro nebude. Paní zastupitelka Drevová. Já jenom bych spíš jako upřesnila, asi tady jde o nepochopení. Víte, že polikliniky jsou ve vlastnictví městské části, takže to jde k zhodnocení majetku městské části. Jo. A jestli tam je nějaká sleva, podívejte se, že většina těch investic něco ano, něco vlastně uznáme a něco ne, a jde tam pouze o, většinou se to potom dělá tak, že je tam sleva na pronájmu. Ale jde o hodnocení našeho majetku. Děkuji, ještě paní zastupitelka Drhová. Ale to je úplně podobná paralela, kterou jsem vlastně tady říkala s těmi byty, protože pokud ona městská část už moc bytů nemá, ale když jako by měla do své byty a někdo vlastně na vlastní náklady, ten nájemce například zrekonstruuje koupelnu, což teda jako všichni jsme v těchto bytech obecních byli a všichni do těch obecních bytů něco investovali, ale nikdy by nás nenapadlo a asi by to nebylo přijatelné i pro městskou část, kdyby všichni ti, kteří si ve svých obecních bytech, bytech městské části, zrekonstruovali koupelny, chtěli, aby jim to prostě zaplatila městská část. A toto je vlastně podobné. Buď to by to muselo být na základě nějaké dohody předem, jako, ale takhle ex post prostě, že někdo přijde a řekne, já jsem tady vylepšil, tak to by prostě nepřijde správně. Pro ilustraci. Něco jiného je, když je to v těch lékařských ordinacích, ty lékaři poskytují nějaké služby, chodí tam občané. Pokud by si někdo zrekonstruoval koupelnu a umožnil tam všem okolním lidem se chodit vykoupat, tak bychom asi souhlasili se slevou. Nicméně tady je to zhodnocení našeho majetku kvůli tomu, aby tam byla vykonávána nějaká kvalitní služba. Pan zastupitel Zelený. Dobrý den, dámy a pánové. Já to jenom celý upřesním, protože jsem zažil dobu, kdy městská část měla bytů opravdu hodně. V té době chodili na městskou část opravdu stovky žádostí o tom, aby jsme zaplatili jádro, aby jsme zaplatili za sklenil čije a podobně a podobně. Proto v té době existoval nějaký mechanismus, který fungoval tak, že městská část to řešila, řešila to tak, že se hnala opravdu znalce na to jádro, jestli je ve stavu, že stačí opravit nebo vyzdít, a normálně jsme to propláceli. Taková byla skutečnost. Děkuji za pozornost. Paní zastupitelka Arnoštová. Já jsem chtěla upřesnit, já to rozumím tak, že vlastně my jako ta městská část nic těm nájemcům těch poliklinikách platit nebude, ale že to jejich zhodnocení, to investiční se promítne do snížení toho nájmu. Rozumím tomu. Přesně tak, oni si to odbydlejí v zásadě. Ještě paní zastupitelka Plesníková. Chtěla doplnit to, že většina vlastně těch pronajímatelů, těch organizací předem žádá městskou část vlastně o souhlas s těma úpravama dopředu. Tak, není to tak, že bychom se to dozvěděli ex post. Pan zastupitel Zeman. Tak, jestli tomu dobře rozumím, tak ta sleva na nájemy nedělá 100%, ale já nevím, 50% nebo tak nějak. Ještě poprosím paní zastupitelku Plesníkovou.
My máme jasně stanovené podmínky, za kterých my vlastně poskytujeme tu slevu na tom nájemném. Jsou tam vždycky dvě varianty a všechno vždycky jde přes bytovou komisi. Pan zastupitel Lesk. Chtěl jsem se zeptat, když žádají ti nájemci vlastně o ten souhlas s tou změnou, tak vyčíslí předem náklady. Jsou tam předběžné náklady, kolik by to zhruba mělo stát, než to tak, že jim to dáme jako bianko šek a myslím, že by si to oni potom něco vyčíslili a my jsme to upouštili. A je tam ze strany městské části nějaký předběžný slib toho proplacení? Tak to teď nevím, ale předběžný slib být nemůže, to je prostě tak, že buď to schválí zastupitelstvo, v případě, že to neschválí, tak nic takového prostě nenastane, takže, ale jediný teoreticky by mohlo být, že vždycky jsme to takhle dělali, takže ano, může si teda nájemce myslet, že když se to tak událo i jiných lékařů, že se to pravděpodobně bude i tady, ale jestli může doplnit paní inženýrka Uramová. Se v souladu se zásadama, které jsou na pronájem nebytových prostor. To znamená, že nájemce, když si prostor pronajme nebo prostor, který už nájemní smlouvu má a dělá v ní rekonstrukci, tak v první moment musí požádat o souhlas vlastníka se stavební úpravou. Buď to potřebuje ke stavebnímu povolení, nebo je to jenom se souhlasem vlastníka. V momentě, když souhlas vlastníka dostane, tak může jakoukoliv opravu bez ohledu na to, jestli bude nebo nebude poskytnuta sleva na nájmu, provést. Potom žádá o poskytnutí slevy, až slevu vlastně řeší zásady. Zásady jsou dvě možnosti. Buď se poskytne sleva na 190 Kč za metr čtvereční po dobu dvou měsíců, anebo se poskytne sleva na 60% uznatelných nákladů. To znamená, že ne všechny náklady, které vlastně nájemce do toho vynaložil, jsou uznatelnými. Uznatelný náklad je pouze ten, který zhodnocuje naši stavbu nebo naši budovu. To znamená, že když je něco, co je pro potřeby výkonu jeho činnosti, to znamená, že si doktor koupí křeslo, zubař, tak to samozřejmě není součástí. I když je zabudované do naší budovy, tak to není o tom, že by nám zhodnocovalo budovu. Ano, to prochází kolečkem přes správce, který musí podle těch skutečných nákladů udělat soupis věcí, které jsou uznatelné, a potom se to teprve předloží jako materiál do bytové komise, kde bytová komise rozhodne o tom, jestli ta sleva bude poskytnuta nebo ne, a jestli bude poskytnuta, tak v jaké výši. Nejčastěji se používá těch 60%, protože je to ekonomicky pro nás výhodnější. Jinak opravil bych se, omlouvám se za mystifikaci, ta sleva na nájem v zásadě udělena byla už, ta byla udělena radou a tady se jedná o to, že bereme do majetku to technické zhodnocení té budovy, takže tam bych se chtěl omlouvit za mystifikaci. Není to tak. Tak. My to bereme do majetku v zásadě. Tak, dále do rozpravy k tomuto materiálu se nikdo nehlásí, takže končím. Hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 28, kdo proti, zdrželo se 5. Děkuji. 19. Změna názvu mateřské školy, abychom neměli téměř identické názvy na určitém lajku, jak je návrh té nové mateřské školy, aby se jmenovala škola U stromů. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat, kdo je prosím pro. Všichni pro, děkuji. 20. Personální změny ve složení kontrolního výboru zastupitelstva městské části a výboru pro agendu 21. Máte všechno popsáno, řekli podrobně v tom materiálu. A já otevírám rozpravu k tomuto materiálu, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat a tím pádem i volit. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro
28, nikdo proti, zdrželi se 4, děkuji. Dále zrušení mandátu přísedícího obvodního soudu pro Prahu 5 z důvodu ukončení pracovního poměru na městské části. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Zeman. Jenom dotaz v tomhle smyslu. Náhrada žádná jako nemá být. Ve chvíli, kdy přijde teprve žádost soudkyně, tak o tom budeme hlasovat. Nic tady zatím takového nemáme. Pan zastupitel Nejedlí. Děkuji, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Všichni pro, děkuji. Zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části, předkladatel, předseda kontrolního výboru, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Všichni pro. Já bych poprosil pana magistra Proška, jestli tady je ten materiál, ta vložka. Může se to, že dostane to. V různém bych popožádal, v bodě různé, aby zastupitelstvo vzalo na vědomí, respektive souhlasilo s tím, že já mám úkol jako starosta od zastupitelstva, že do 31.7.2017 bude vybrán provozovatel domu pro seniory. My budeme teprve na radě teď ustanovovat a volit komisi pro výběr, ta bude, nebo je navržena v té podobě, tak jak mi jednotliví předsedové vybudávali jména. Následně bude docházet k tomu, že se komise sejde a vybere. Pravděpodobně, s vysokou mírou pravděpodobnosti se ten termín do 31.7., aby byl vybrán budoucí eventuální provozovatel, nedá stihnout, čili požádal bych zastupitelstvo o termín do 31.11.2017. Nebo 30.11.2017, aby řekněme ex post potom nežádal zastupitelstvo. Takže asi je to k tomuto přihlášení, nebo můžeme tak o tomto hlasovat a poté do různého by byly přihlášení. Zeptám se jenom pan zastupitel Modňák, jestli chce reagovat teď na tu moji připomínku prodloužení termínu. Já jsem nechtěl reagovat, děkuji. Já myslím, že v různém se nemůže přijít, no, se nám usnesení, pokud není navrženo, pokud ho nenavrhnu já, tak není možné. Takže já chci jít napřed tomu, aby samozřejmě jste potom v září neříkali, že nebyl dodržen termín. Takže to je jediný důvod. Dobře, dokonce já nepotřebuji ani usnesení. Já nepotřebuji ani usnesení, nebudu ho dělat, jenom vám říkám, že prostě do 31.7. to nestihneme. Usnesení nebude. Děkuji. Pan zastupitel Burňák tedy, už se nehlásí, hlásí. Ne, já jsem to teď dobře, do různého pan zastupitel Zeman. Já jsem jenom připomínku k tomu i na 30. listopadu, takže tím už to je vyřešené. Ještě se prosím vás omlouvám, já jsem se nepodíval na jednací na program. Ano, teď jsou dotazy a interpelace, já jsem to vzal obrácení, či za to se omlouvám. Teď je budu dotazy a interpelace a do toho je přihlášen pan zastupitel Zeman. Takže první věc. Jsou určité problémy při dostavě centrálního parku. Ptám se, jaká je situace, jestli naději to být do toho konce června v prodloužení termínu, nebo jestli to ještě dál komplikuje. Údajně se situace mění den ze dne. Druhá věc. Odpoví pan místostarosta Jaroš. To je akce magistrátu. K určitému zkusu tam dochází z důvodu, že magistrát si to špatně nacenil, takže jim tam chybí asi 2 miliony korun. Takže já jsem psal dopis, ve kterém jsem žádal paní radní Planíkovou, aby tedy magistrát dodal té firmě další 2 miliony, které ta firma jaksi požaduje. Jinak jsem upozornil, že to samozřejmě odbor životního prostředí nevezme údržbu zeleně do své zprávy. Takže my se odešel, čekáme na vyjádření magistrátu. Takže ten termín 30. června je ohrožený, jestli tomu rozumím. Ten není ohrožený, ten nebude. To vám můžu říct rovnou. Kdyby byl ohrožený, tak vám dává hypotetickou šanci. Dobře. Ale říkám, je to akce magistrátu. Děkuji za vysvětlení.
Druhá věc. Nedávno to bylo bouřové jednání ve snaze zavést průjezdní dopravu přes britskou čtvrť. Vím, že pan starosta tehdy právě říkal, že doufá, že to stavební úřad odmítne. Tam se jaké aktuální situace. Městská část s tím nesouhlasí jako samospráva, aktuální situaci směřovat spíš na státní správu, stavební odbor, nemám žádnou informaci. Jo. Pan Círus, mohli se vyjádřit? Poprosím pana inženýra Círuse, jestli může reagovat. Dobrý den, v současné době se vyhodnocují námitky a připomínky z toho ústního jednání. Jo, čili rozhodnutí ještě vydáno nebylo. Děkuji, ještě dál. To je možná spíš toho různého. Existuje, opakují se stížnosti na jistý zápach obchodního centra údajně tamního pivovaru. Paní Gilika mi nedávno poslala dopis inspekce životního prostředí, že tam při kontrole nic špatného nezjistili. Problém je ovšem tam, že ty stížnosti pokračují a teď nevím, co s tím dál. Děkuji. Takhle, já nemám tu informaci, nicméně nepřipouštím, že by z pivovaru mohlo něco smrdět. Ale mé žádné stížnosti skutečně, já o žádných nevím, ale zjistím, odpovíme písemně. Děkuji, pan zastupitel Opatřil. Děkuji za slovo, já mám dvě interpelace. První je na pana starostu. Týká se plánované rekonstrukce obchodního centra Papesek na Spirulkách, která počítá i se vzáhlou bytovou výstavbou. Vzhledem k tomu bych se chtěl zeptat, jestli bude městská část svolávat veřejné projednání za účasti developera v tomto projektu. A druhá interpelace, jestli můžu rovnou nebo pan starosta? Dobře. Druhá interpelace je na pana místostarostu Jaroše a týká se záležitosti opravy dopravního značení na Lužinách a části Spirulek na základě auditu z roku 2016. Mně se v registru smluv k tomuto podařilo dohledat pouze objednávku od dodavatele pana Pavla Hurta z června tohoto roku na částku 331 tisíc a nějaké drobné. A v rozpočtových změnách je na tento záměr uváděna položka ve výši 600 tisíc korun. Bych chtěl vědět, jaké jsou celkové faktické náklady na tenhle záměr. Děkuji. Já děkuji, na ten první dotaz odpovíme písemně, aby nešlo k nějakému zkreslení, aby to bylo pregnantní. Na druhý dotaz se ptám, jestli pan místostarosta umí odpovědět. No, tak já se přiznám bez poučení, že to slyším poprvé. Já vím, že nějaké dopravní značení se dělalo na Občím hájku a u mládí, tady o tom nevím, a vzhledem k tomu, že vedoucí těch dopravy má dovolenou, tak vám odpovím písemně. Děkuji, paní zastupitelka Arnoštová. Já měla dotaz na pana inženýra Zobala, na předsedu výboru pro dopravu a bezpečnost, jestli takhle můžu. Vlastně byla jsem pověřená jednak s naším SVJ Píškova a zároveň bytovým družstvem Píškova zeptat se vás, čím se zdůvodnit. Jedná se o ty nešťastné parkovací hodiny, které teda se od toho července tam vlastně před OCE Lužiny plánují, nebo jiné. Takže mám dotaz, já když tak vám to napíšu písemně, jestli to bude pro vás lepší, ale jde asi o to, že čím se zdůvodní ta podstatně vyšší počet parkovacích míst právě navržený před tím OCE Lužiny, kde ta pošta z těch tří pošt, které jsou Hábova, je na Hluce nejmenší. A proč vlastně před těmi druhými poštami je tam jako navržených asi 9 parkovacích míst a u nás vlastně na těch Lužinách, i když se to snížilo z těch 61 na těch 33, tak z čeho se vychází vlastně, jako jaký byl ten, který byl jako ten podklad, proč zrovna tam těch 33. A druhá otázka je, který z těch parkovišť, když vyjdete vlastně z metra vpravo nebo vlevo, to bude vybraný, protože tam je to vlastně, tam je myslím těch 30 na jednom a na druhém asi 35. Tak který z těch parkoviště bude asi vybraný a na kterým vlastně budou to je parkování s tím kotoučem. A jestli je jasný, že to vlastně není šťastné rozhodnutí, protože se přemístí to parkování těch Středočechů mezi samozřejmě ty bytové domy, kde už dneska se nedá zaparkovat přes dom. Nebo i večer vlastně. Takže já, jestli se dohodneme, vlastně tu interpelaci asi teďka mi neodpovíte, a já vám to napíšu na mail a budu potřebovat písemnou odpověď.
pan kolega, slovo kolegovi Zobalovi, jestli chce odpovědět. No, věda k tomu, že tyhle ty problematice bylo udělané veřejné projednávání. A když se tam byly představeny, byla udělána velká prezentace. Na základě toho výsledku toho jednání, samozřejmě projednávání, bylo sníženo právě počet těch parkovacích míst na těch družinách. A mělo by to být ta část, která je v té Pěškové ulici. Ne v Jáchorově, ale tady dobře. A teď by se tam asi třeba 30, tak nějaký plán je takový, který je počet. A je to, protože tam je jedině víc, protože takové větší parkoviště by jsme udělali svoje u Hávovy, u Pošty, ale nemáme tam ty prostory pro ní. Je to další parkoviště, které je pod tím, že v jiném režimu je to pronajaté a tady v této žlutě ulici s tím prostory nejsou. Takže na tom, že je to takový jakoby, začátek a chceme to vyzkoušet, to udělám si, že to přinese dobré přínosy. A není ale pravda, že by nemohlo se tam parkovat pro vás, protože ten režim bude takový, že to bude dvouhodinový, to znamená po dvou hodinách, zase čas na ty hodiny, se v podstatě od 17 hodin tam může nikdo parkovat do rána. Tak, kolegyně, já bych to pán... Diskuzi byl teda učen, ten, to vedené projednávání, jestli chcete tady diskutovat, víceméně... Ne, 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 takže děkuji. No, my samozřejmě doufáme, že pan náměstek Novínek, který pokročí ve svých slibech k praktické realizaci, takže bude to stavné parkoviště vlastně na tom Zvičíně a plus teda se jedno ještě plánuje tam u Hlinské čtvrti. Jinak samozřejmě ten požadavek na ty parkovací hodiny, to jaksi nespadlo z nebe, to zase byly jaksi stížnosti občanů, že nemůžou, když si jdou s balíkem pro balík, podobně u těch polikliník, že jaksi, když vezou starý rodiče, maminky se s dětma, že se tam nedá zaparkovat, že se tam parkuje stále. Jo. Ty Středočeši, ano, to je problém. My vlastně připravujeme ve spolupráci s panem inženýrem Zobalem další veřejné projednání, do minulého se zúčastnil pan kolega Murňák. Vůbec na téma celkové koncepce parkování na městské části Prahy 13. To znamená, chtěl bychom tedy občanům jaksi dát souhrný přehled toho, co to vlastně obnáší a diskutovat s nimi, myslím, že to je naplánované, myslím, na 2. října to vyvěděné projednávání. Jo. Ale jako my na to teďka jsme nějak museli reagovat, protože se nám skutečně množí ty stížnosti těch občanů, že před těmi počtami, před těmi polikliníkami se zaparkovat nedá. Jo, proto teda bylo vybráno i to parkoviště napravo a vlastně pod vlivem i toho veřejného projednání s těmi občany došlo ke snížení toho počtu těch míst. Pokud vám to nestačí, pokud ne, tak vám odpoví pan kolega písemně. Děkuji. Dalším přihlášeným je pan kolega Murňák. Já jsem se dotkl registru smluv, že máme průzkum z vedovací TV 13, tak přesně nějak to máme a to bych ho mohl vidět teda. A pak bych se chtěl ještě otázce, že teď vlastně bylo polifunkční dům Lužiny, že byly vlastně, že bylo k tomu dané kladné stanovisko a bohužel to nezohlednilo naši námatku městské části, co tady paní Plesníková řekla i na veřejném projednání ohledně těch školských zařízení, tak zde by na to nešlo jakoby zástupce městské části dolínout územním řízení, aby tahle ta věc byla vypořádána při tom. A pak ještě třetí věc je, že jsem si všiml, že ty chodníky nových parků, že vlastně nemají bezbariérový přístup, jestli s tím bylo nějak počítáno v rámci projektu, proč tomu vlastně nebylo veřejné projednání k téhle tý rekonstrukci parku. Jako mně se rekonstrukce líbí, ale mohlo k tomu být nějaké veřejné projednání a třeba jestli se plánuje tam udělat ty bezbariérový přístupy. Tak já bych to vzal od konce, je to samozřejmě magistrátní akce, jo? Jako já se nebráním tomu, můžeme v rámci agendy 21 nějaké projednání udělat, ale to zdobře nemůžu dělat projednání, pokud se to týká akce magistrátu. Jestli ty bezbariérové přístupy tam nejsou, dobrý, není problém, napíšu dopis zase, že žádáme ještě o chytlení bezbariérových přístupů. To, co se týká těm družinám, tak samozřejmě městská část se vyjádřila jasně, že to nechce. Tím tedy, jak si samospráva
udělala pro to maximum. Samozřejmě já jsem tu informaci nějak také zaznamenal, že tedy odbor životního prostředí magistrátu tu EU vydal. My jako zástupci městské části budeme tlačit v rámci toho projednávání, aby ty naše připomínky byly zohledněny, ale zase víte, mám moc dobře, pane kolego, že si možnosti samosprávy v tomto řízení jsou omezené, že to je záležitost státní správy a my jaksi nemůžeme mít, jaksi ultimativně k vás požadavky zúčastněný. A ten první dotaz, to se omlává. Ale tam přišel jenom o to, že to posudku vlastně ten magistrát nedovolil, že jsme to minulé žádali a vlastně pak i paní vlastně na veřejné projednání a on to posudku vyložil, teda v tom rozhodnutí, tom konečném vlastně vyloženě píše, že městská část vůbec nedala požadavek ohledně školských zařízení, tak vlastně píše v tom vlastně tom konečném. Tak ta připomínka spíš nebyla vypořádána, že jo? No, ale to magistrátu. S tím samozřejmě nic neuděláme a můžeme se o to pokusit znovu v územním řízení. Takže pan starosta se, jo, a co se týká TV 13, tak já si myslím, že vlastně jestli, že to je legální interpretace. Takže pokud pan starosta chce odpovědět na průzkum sledovanosti TV 13 hned, tak může, pokud ne, nebo se odpovědět písemně a předávám řízení. Odpovíme písemně samozřejmě na ten průzkum. Pan zastupitel Petříček. Tak, dobrý den. Mám interpelaci na pana starostu, chtěl bych se zeptat na stav záměru výstavby základní umělecké školy v okolí Bětské čtvrti. Jestli jsme se tam nějak pohli, bylo to tam, máte nějaké informace? Pokud vím, tak základní umělecká škola v Britské čtvrti o základní umělecké škole nic nevím. Vím, že naše Liduška, kterou nezřizujeme, tak jedná s hlavním městem o získání finančních prostředků na vybudování nové školy na městských pozemcích, ale skutečně mystifikoval bych vás, o tom opravdu nic nevím. Ani tady nemám žádnou žádost. A v Britské čtvrti probíhají zatím jednání pouze v tom smyslu, že bychom chtěli, aby tam byla vybudována mateřská škola na pozemcích developera, který tam teď je, ale ty jednání jsou skutečně pouze zatím na začátku. Nicméně územní plán tam umožňuje a hovoří o tom, aby tam byla vybudována mateřská škola. Paní zastupitelka Drhová. Děkuji za slovo. Já jsem chtěla na začátek popřát všem nepřítomným dobrou chuť, ale vidím, že si zase pomalu scházíme. Já mám dvě interpelace, které míří na pana starostu. Jedna, ono to tady na začátku trochu zaznělo, ale myslím si, že ta odpověď nebyla úplně uspokojivá. Já jsem se chtěla optat, jak byly zohledněny v územním řízení a hlavně stanovisku městské části požadavky petice občanů ohledně toho dopravního napojení v Třebonicích při výstavbě západního města. Všichni jsme to dostali jako několikrát, myslím si, že tam vlastně v rámci územního řízení ty místní se snažili řešit, jak ovlivnit nebo jak podat, jak prostě uplatnit ty svoje připomínky a samozřejmě stanovisko městské části je jako podstatné. Takže i v tom procesu, který teda vede státní správa. Takže chtěla jsem se optat, to je první otázka, jestli teda byly nějak tam formulovány v rámci toho stanoviska městské části. Mám pokračovat? Dobře, já hned zareaguji. Takže proběhlo veřejné projednání, já jsem za městskou část jako statutární zástupce podal námitky písemně s tím, že městská část nesouhlasí s tímto napojením, požaduje napojení dle platného územního plánu. Teď mě přímo necitujte, protože nemám to tady před sebou, ale zhruba v tomto smyslu. A další bylo, že v případě, že by státní správa rozhodla o tom, že to možné napojení je, tak že městskou část zajímá, co to znamená dočasnost té stavby, protože ten developer uvádí, že stavba by měla být dočasná. A v případě, že by to tam být mělo, tak v žádném případě, aby tam jezdila staveniční doprava. Ale bylo to v tomhle té posloupnosti. Za prvé nesouhlasíme a ty další dva body byly, kdyby státní správa rozhodla o tom, že to tam být může, tak aby tam byla ještě tato omezení. Takže v tomto duchu jsme podávali písemnou námitku. Prosím dále, ano.
Ono tam byla ještě jedna důležitá, ale to tam bylo oddělení té automobilové dopravy a dopravy pro pěší, že aby to tam bylo dobře. A potom ta druhá moje interpelace míří na vlastně zdůvodnění souhlasu městské části k prodeji městského pozemku společnosti Autostyl. Jedná se vlastně o rozšíření autobazaru v oblasti Vukařovského. Tam bylo dokonce změněno původní negativní stanovisko odboru ochrany dopravy. Momentálně je se souhlasem městské části vlastně připravován prodej toho městského pozemku té soukromé firmě. A já se ptám, proč při vlastně tom aktuálním nedostatku parkovacích míst, kdy i tento pozemek potenciálně mohl být využit nebo může být využit pro parkování, tak městská část dává souhlas k rozšíření autobazaru, který vlastně místním zase toho tolik nepřinese. Takže to je tato odpověď, otázka. Odpovíme písemně a poprosil bych, aby paní zastupitelka dostala ten materiál, který byl vedl, je tam její úvodová zpráva, takže tam je asi všechno odpovězeno. Máte ještě další dotaz? No a ještě mám poslední jenom připomínka, co tady trošku zaznělo od kolegy Morňáka. Tady se dělají jako řada rekultivací zeleně, úpravy, jako to myslím si, že je silná stránka městské části, je třeba za to v zásadě chválit. Nicméně, utrácí se na to hodně peněz a je otázka, opravdu bych jsme se přimlouvali za to, aby byly ty úpravy dělané maximálně šetrně k tomu, co už tam jako je. To je jako, že to zrekonstruujeme nebo zrekultivujeme, to když tam prostě vjedeme buldozery a postavíme to úplně znova, není vždycky úplně nejúčinnější. To se stalo teď na Malé Ohradě, kde vlastně byla celkem příjemná zeleň se spoustou jako živočichů a teď je tam, vlastně se tam vytváří něco úplně nového. Stejně tak k centrálnímu parku, tam když se na to podíváte, ta plocha není zas tak velká a je vlastně zbytečné jí zatěžovat dalšími asfaltovými cestami. Jako opravdu já bych se přimlouvala, aby v centrálním parku byly prostě normálně štěrkové cesty, stejně tak, aby bylo vlastně zvažováno, kde se ty stromy postaví a tak dále. Myslím si, že je to samozřejmě, když to je akce magistrátní, ano, ale myslím si, že vždycky, když je to magistrátní akce, tak má městská část nějakou možnost se k tomu vyjádřit, dát nějaké stanovisko. A tady bychom se moc přimlouvali za to, aby byly jako konaný opravdu veřejné projednání, protože tohle, co jsem řekla, napadlo mě. Ale kdybychom se zeptali těch místních, tak by možná přišli s dalšími nějakými návrhy, kdy se to jako upraví tak, aby to všem vyhovovalo. Takže... Prosím pana místostarostu Roše. Tak já bych k tomu životnímu prostředí, víte, paní kolegyně, co člověk to názor. Jo, například, co teď dá centrální parku, tak jsem zaznamenal, že některé maminky, jak si říkali, že se tam krásně sáňkovalo, teď se tam bude méně sáňkovat. Někdo zase říká, aby se tam nesáňkovalo vůbec. Některé maminky z kočárky preferují, jak si pokud možno pevný povrch, čím se říká beton nebo asfalt. Jiní zase mají na, jak si oblíbí radši štěrkové ploky a tak dále. Jako vedení projednání si určitě udělat můžeme, abych se do toho moc nesekoval. A tady ještě musíme zohlednit zase to, co jsem říkal, že vlastně to, ta poslední akce, která tak popoutala naše občany, byla magistrátní akce. Jo, takže to můžu jaksi maximálně připomínkovat. Co se týká tý zeleně na Malé Ohradě, tam bych si teda s váma dovolil nesouhlasit, za předpokladu, že teda se bavíme o tom, co vede pod, teda, pod té silnici Kulkánu, jo. Tak já bych řekl, že tam byl teda docela slušný pravec. Takže já osobně jsem rád, že se to tedy jaksi ten pravec vykácí. V rámci toho kácení v hluzovkách pralesu, tam bylo asi 4 nebo 5 stanů bezdomovců. Takže to se nám taky jaksi podařilo zlikvidovat. A jinak teda, co já mám zatím poznatky, tak jak si občané Malé Ohrady i Velké to jak si vítají. Tak já nevím, já teda jsem pro upravenou zeleň, jo, ne pro území nikoho. Jestli teda, ano, rozumím tomu, že tam možná nic dílí někteří práci, no tak se možná modřím, ne? Takže...
takže bohužel se nám místí blíže do prekopského údolí. Jak si z ornitologického hlediska, nevím, možná kolega Zajal si mu nebude souhlasit, bych to neviděl jako zásadní, jo. Takže já si myslím, že ty úpravy, které si dějí, tak jak si, já si myslím, že většina obyvatel městské části kvituje, jo. Jako jestli chcete, já mám klidně to vyvědné projednání na téma stav a úprava městské zeleně, u něho mám to není problém. Paní pan zastupitel Zeman. Pokud jde o to, co mluvil teďka kolega Jarec, tak já jsem to trochu podívat, takže teď bych se nevyjadřoval, ale to snad není problém. A měl bych dvě jiné věci. Nedávno nám přejmenovali autobus a zastávky nad Malou ohradou na Malá ohrada. Že tam byla tam geograficky to bylo nad Malou ohradou, jako jo. Nevím, jestli by nešlo zkusit něco, aby to vrátili, když se nás opět neptá, jak mi říkal pan vedoucí odboru dopravy. A druhá věc, o tom jsem už tady dvakrát mluvil, na Velkou ohradu se jede autobusem, zastávky jsou Červeňanský, Ohradský náměstí, Velká ohrada z Parky, jenom jedna a ne nejlépe umístěná. Tak bylo by možné udělat proti Ohradském náměstí, taky Ohradský náměstí a tu stávající posun do Červeňanského, zase bylo proti ty Červeňanskýho, a on by to musel dosadit tam uvítal. Děkuju. Povíme písemně, pan zastupitel Petříček. Děkuji za slovo, já ještě dokončím ty interpelace, protože jsme se nerozuměli. A mám to stejně to, který už to zazněl, na ten odbor dopravy při tom testování změn režimu parkování v těch lokalitách. A vadí nám Nitra konkrétně na Zlatě a před Olce Lužiny. Proč se tam zavádí tak velké množství těch krátkodobých parkovacích stání? Je teda bylo odpovězeno, že to, že bychom mohli víc, tak bychom tam zavedli, ale přijde mi na testování určitého provozu zavádět 42 a 33 parkovacích míst, zabírat rezidentům, to mi přijde celá hodně. Děkuji. Já jenom zareaguji, právě ta místa třeba u Olce Lužiny nebo u Pošty nikdy nebyla myšlená už při projektování sídliště jako rezidentní, ale naopak měla sloužit vždycky k tomu, aby ta obchodní centra mohly ty lidé navštívit, nakoupit si, vyřídit věci na poště, skočit k doktorovi, sednout do auta, odjet zase zpátky, aby tam právě docházelo k tomu, k té obrátce těch lidí, a ne, že tam prostě někdo přijede, dá tam auto a nechá ho tam týden. Paní zastupitelka Hosnedlová. Dobrý den, já jsem se chtěla vyjádřit už k tomu bodu, tuším 8, týká se to teda té revitalizace zeleně. Musím na to reagovat teď, předtím nějak to nevyšlo, bohužel, ale jedná se mi o to, my samozřejmě nechceme rozporovat čerpání dotací a úpravu zeleně, to je v pořádku. Je otázka diskuze, jestli prosekání křovin je to otázka vkusu. Někdo radši divočinu, někdo radši úpravu to tímhle způsobem, to je asi taky v pořádku, to bych rozporovat nechtěla. Chtěla jsem apelovat ovšem na to, na výběr té firmy, která potom provádí tu rekultivaci, protože konkrétně ten vál na Malé ohradě, to mě docela zděsilo, to je docela realizace příšerná a necitlivá. Když se kopec rozjezdí, poměrně pěkná travnatá plocha ze stromky, když se rozjezdí bagrem úplně jako do mrtě a pak se tam ještě protne natvrdo zámkovou dlažbou, je to přijde trochu moc. Když se podíváte třeba na realizaci revitalizace parku na náměstí Kinských, druhá strana Petřína, kde jsou velmi citlivě použity třeba dřevěné prvky, tak nějak to víc jako souzní s tím účelem, ke kterému se to má dělat. Takže bych jenom chtěla apelovat na to, aby se vybíraly nějaké ekologicky a esteticky citlivější varianty a firmy, aby to dávalo nějaký smysl, aby to nebylo jenom prostě vyčerpat dotaci v jakékoliv formě. Děkuji. Děkuji, já jenom nebudu asi odpovídat na ten, jak to pak bude tam vypadat, to je otázka zkusu. Nicméně, až budeme možnost mít vybrat firmu, která nebude nejlevnější, ale budeme si vybrávat podmínky, tak tam skutečně nebudou muset jezdit v bulldozerech, ale bude tam moct běhat hrabe v piškotkách a dělat to velmi opatrně a chránit každé klítko. Ale my bohužel, nebo bohudík, jsme zejména vázáni cenou. Pan zastupitel, pan místostarosta Zeman. Takže dobré poledne. Prosím vás, já se chci zeptat na jednu věc. Velice, takhle, kdo se byl podívat na Malé ohradě na tom místě, kde probíhá ta rekultivace? Ať se přihlásí, prosím. A všimli jste si někdo, že se jedná o stavební soud? V
tom kopci, o kterém jste mluvila, že to je hromada stavební sutí, respektive byla. Betonový panely? Železní konstrukce se sídliště svezený. A ty budeme rozbíjet ekologicky buldozerem a budeme tam dělat chodničky. Já opravdu vondlím. Tak, děkuji. Dále do dotazů a interpelací nemám nikoho. Mám přihlášenou paní zastupitelku Rosnerovou. Jako na tohle musím reagovat, já bych se asi jako oprostila takovýchhle nějakých výstupů, prostě jenom připomínkujeme to, že ta podoba je a ta realizace je nešetrná, to je jako celý to, co to je za území, už si ho nějakým způsobem příroda vzala, osídlila, tak prostě je jedno, jestli tam pod tím se skrývají betonový jako pilíře nebo ne, prostě pracujeme s tím, co je, takže děkuji. Dále do dotazů a interpelací nemám nikoho přihlášeného, otevírám bod různé. Pan zastupitel Opatřil. Děkuji, já chci jenom se potvrdit a podpořit tady názor kolegy Zemana ohledně situování zastávek od Lidlu. V úseku od Lidlu do Otočiny na Velké Ohradě je to opravdu zmatečné a bylo by lepší opravdu v tom zavést řád, aby zastávky korespondovaly jedno druhé i názvy v jednom i druhém směru. Například i noční spoje staví v každém směru jenom jeden do centra, druhý zase na opačné straně zastávky směrem na Stedulky, čili je to opravdu zmatečné. To je asi všechno, nebych chtěl všem popřát hezké léto. Děkuji, dále do různého. Nemám nikoho přihlášeného, čili taktéž přeji krásné prázdniny. Uvidíme se v září. Děkuji vám za účast na tomto zastupitelstvu. A jinak máte před sebou materiály, kde jsou termíny rad a zastupitelstva. Krásné léto a děkuji.